Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v Progressus Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Dobrý den, moc vás vítám u dalšího podcastového dílu společnosti Progressus. Pokud nás posloucháte a nekoukáte se, tak chci jenom upozornit, že natáčíme v holešovickém prostoru Kabelovna Studios v galerii, proto možná uslyšíte malou ozvěnu. Teď už k tématu. Děti Nagana, film, který v únoru zamíří do kin. Hynek Čermák v něm vede partu kluků do důležitého hokejového zápasu s tenisákem na plácku proti starším rivalům z vedlejší vesnice. Hrdinové filmu našli svou inspiraci ve vítězství českých hokejistů na olympijských hrách v Naganu. Film proto vstoupí do kin symbolicky 22. února 2023, tedy přesně 25 let od slavného naganského finále. A my tu máme hlavního protagonistu Tomáše Brentona, já tě zdravím. Dobrý den. A herečku Kláru Isovou, pardon, dobrý den. Řádku, dobrý den. Vyhrajete maminku Tomáše a předtím tady byl vlastně na rozhovor režisér a marketingová ředitelka firmy a říkali, že mezi váma byla instantní chemie, že jste se prostě strašně rychle propojili, tak mě zajímá, jestli ten pocit máte i vy sami. Jo. Jo, já taky přitakám. Já musím říct, že co bylo moc sympatický, že jednak bych chtěla říct, že jsem měla pocit, že se stal takový zázrak u tohohle filmu, co se týče dětských herců, protože probíhal konkurs asi rok před tím natáčením samotným a tam se ukázali takový úžasní talenti a vlastně Dan Pánek, režisér, ze všech těch dětí vybral nejenom Toma do té hlavní role, ale vybral i další dětský herce, který hráli ty ostatní a ty skupinky a kamarády a tak dále. A každý byl osobitý a svůj. Už to bylo nádherný. Filmaři to budou vědět, možná ne úplně běžní diváci, že někdy nakástovat dobře, obsadit dobře dětskýho herce je velice těžký a tady se to krásně podařilo. Tomovi se navíc splnil sen, protože on hokej hraje a dělá dramaťák, takže mu přišla krásná hlavní role, kde to může uplatnit. To on určitě pak řekne. No a co se týče toho natáčení samotného, jak já jsem pak ty děti pozorovala, tak jsem měla z toho takovou upřímnou radost, protože byli osobitý, ale zároveň byli normální, byli pokorní a hezky se chovali, jako že nám přišlo, že jsou slušně vychovaný, protože někdy dneska se taky na tohle to naráží, že to vždycky ne úplně funguje. A musím říct, že co mi největší radost dělalo, že když Tom a ještě Ondra, což je kluk, který hraje nevlastního bráchu Tomovi, tak mě vždycky zdravili pozdravem ahoj mami. A to mě nějak zahřálo u srdíčka, takže já jsem měla vždycky nástup na plac opravdu pěkný. A když vám přišlo na stůl pomyslně to téma Nagano, co jste si řekla? Řekla jste si, jo, to je potřeba zpracovat, anebo možná už jsme to dostatečně oslavili, probrali, proč se vlastně točí ten film? Jaký ve vás byly emoce? Aha, no tak to vůbec ne, protože já jsem netušila, o čem to je a hlavně mě oslovoval Dan Pánek, kterýho jsem taky neznala. Tak já jsem především vždycky zvědavá na ty nový tvůrce, co mě osloví, protože ráda spolupracuju s někým, s kým jsem ještě nedělala. Dělám i ráda s tou mladší generací, protože taky chodí s nápady, které jsou prostě nový, neotřelý. A stěžejní pro mě osobně vždycky bývá ten scénář. Jestli já se v tom nějak poznám, jestli ten příběh mi přijde zajímavý, jestli ta role mě něčím naláká, že si řeknu, wow, tohle je výzva. Já mám ráda trošičku ty výzvy a tady musím říct, že mě opravdu dostal ten scénář, protože já jsem se u něj smála, dojala, poplakala si a říkala jsem si, to je tak krásný, že jsem si okamžitě začala přát, aby ten film vzniknul. Mm-hmm. A on třeba nevzniknul hned ten rok, byla pandemie, byly jiný problémy, ale všichni jsme tomu fandili a věřili, protože ten scénář je napsaný od Dana strašně upřímně. A já věřím, že tohle to se prostě odrazí v tom celku. Věřím to, přeju si to. Tomáši, jaká byla ta zkušenost pro tebe? My jsme se domluvili, že ti budu tykat, jenom pro diváky a posluchače. I pro tebe to byla výzva? No, tak jako já už jsem v té době, jako už jsem věděl, co je Nagano, protože děda mi o tom všechno jako povyprávěl. A já teda v 5 letech, jako když jsem poprvé začal hrát hokej a jako už jsem se víc začal zajímat o hokej, tak jako
už jsem se o tom všechno vyhledal, všechno jako jsem se o tom zjistil, pouštěl jsem jako se nějaký videa a to. A jako když jsem dostal jako tu pozvánku na ten casting, tak jako jsem udělal všechno pro to, aby jsem tu roli dostal, protože... To znamená, co všechno? No, tak jako ten text jsem si přečetl třeba, nevím, třeba 5x za minutu, nebo jako furt jako... To je poctivá příprava. No tak jako ne třeba 5x za minutu úplně, no, ale jako vždycky jsem si to... No třeba když jsem i seděl jako ve škole, tak já jsem si to jako i říkal jako v hlavě, aby jsem jako se fakt ten text naučil, protože jako já už dlouho hraju hokej a jako tady to je velká příležitost, navíc je to hlavní role, takže jsem to chtěl zkusit. A předtím jsi někde hrál? Předtím jsem hrál ve Vlastnících menší roli a potom jsem ještě hrál v dokumentárním filmu Komandér. Mm-hmm. A to nebyly jako zase tak velké role, ale jako byl jsem v tom. Mm-hmm. Takže máš před sebou herectví a sport. Mm-hmm. Co víc? Už máš v sobě jako něco, k čemu víc stíhneš, čemu by ses chtěl víc věnovat? Nebo prostě co převládne v tvém životě, tak tou cestou se vydáš? No tak mě strašně baví oboje, ale jako... Náročný to skloubit no, potom do budoucna. Tak jako profesi, jako až budu dospělej, by jsem nejradši byl jako herec, ale ještě mám na to dost času, takže možná se to ještě změní. No jasně. A ten hokej hraješ na nějaký, já teda tomu úplně nerozumím, se přiznám, ale hraješ to na nějaký víc profi úrovni v té tvé kategorii, nebo spíš jako amatérsky, vyloženě pro zábavu? No tak já hraju za Hvězdu, ročník 2010 a to musím říct, že jako tam máme skvělou partu, že nám to celkem jde. Takže my tam jako určitě si tam chodíme jako zahrát jako pro zábavu, ale hrajeme to i jako závodně, jako že se snažíme vždycky vyhrát. Jak se těšíš na premiéru a na to, že to třeba uvidí i tvoji spolužáci? Ví vůbec o tom všem? Asi jsi nebyl ve škole nějakou třeba část, předpokládám. Rozvrhu. Jo, no tak já jsem na premiéru jsem se těšil už od posledního dne natáčení, takže jako mě už od prvního týdnu po natáčení už mi všichni chyběli, protože jak jsme tam všichni byli měsíc spolu a jako bylo to poprvé, co jsem něco takového dělal, tak jako už jsem se hrozně těšila, až se tam jako zase všichni uvidíme a jako tak. A spolužáci ty jako na to reagovali, jako že nejdřív úplně nevěděli, jako jestli říkám pravdu, ale... Jestli opravdu hraješ ve filmu. No, protože jako všichni mě brali jako normálního kluka a teďka jako wow, on bude hrát ve filmu, ale jako potom, když viděli jako nějaký fotky nebo něco takového, tak jako pak už to brali jako jo, tak on hraje ve filmu, tak jako nic. Ale... A ty se cítíš jako normální kluk pořád, anebo už se cítíš jako hvězda trošku, ještě když hraješ za Hvězdu Praha? Ne, tak já se cítím jako úplně normální kluk, jako mě, musím říct, že mě nejdřív jako podrželi na zemi, jako musím říct, kluci na hokej, protože ty mě vždycky jako v tom podporovali a jako říkali, jako, že se na to hrozně těší a jako to. A spolužáci taky jako říkali, že jako viděli jako premiéru, viděli ukázku trailer, nebo nějaký fotky, že si to jako vygooglili a to. A že se jako na to hrozně těší, takže jako reagovali na to jako normálně. Mm-hmm. Podporujou tě hezky. Jo. To je super. Kláro, mimo to, že vás tady zaujal ten scénář, který je pro vás jako pro herečku primární, čemuž rozumím, tak vztah ke sportu máte? Nějaký silný, řekněme, ke sledování sportu, jako obecně k hokeji třeba, nebo i k tomu Nagánu jako takovému, nebo vůbec? Ne, tak to vůbec. Já jsem dítě štěstiny v tom, že já jsem vyrostla ještě tak jako normálně na vesnici, ještě jsem před revoluční dítě, jsem ročník 79 a relativně jsem zažila takovou tu svobodu, kdy jsme mohli prostě běhat venku, hrát si a nebyl to nějaký organizovaný sport. Já jediný, co jsem dělala pravidelně od těch 6 let, byl ten dramaťák a ten mě uchvátil a vlastně pak rozhodl o tom mým následování.
A já jsem za tohleto období ráda, protože já mám pocit, že ty hraní venku, stavění bunkrů, dělá, já nevím, prostě hraní si jen tak bez cíle, podporuje v dětech nějakou přirozenou představivost, jo? Že tam není nic konkrétního, plus ten dramaťák. A ten sport a lásku ke sportu jsem našla až víceméně v dospělosti, kdy jsem zjistila, že ta moje profese je taková docela rozháraná, že tam jde hodně o emoce, že je nestabilní, protože jednou práci mám a jednou nemám. A zjistila jsem, že mi chybí nějaká pravidelnost a nějaký řád v životě. Mm-hmm. Takže jsem pak hledala něčeho, co by mě třeba ukotvilo, jak říkal Tom, i uzemnilo. Zkoušela jsem všemožné sporty a vlastně skončila jsem 10 let u jógy. Jednou týdenně teď chodím pravidelně plavat a chodím i s trenérem. A vlastně i přes ten sport se, jednak člověku utužuje nějaký kořínek, mám pocit. Člověk se stává odolnějším, dokáže dotáhnout věci do konce, je tam nějaká pravidelnost a na tu se můžete spolehnout a v tom je ten sport skvělej. Ale sledování sportu, to vůbec nedávám, protože víceméně od 15 let pracuju. A jak jsem byla v kolečku studia a práce, tak jsem vůbec neměla čas na to, jako sledovat tyhle věci. Jsem ráda, že se podívám občas na nějaký filmy a seriály, které se mě hodí jako k té profesi. A to už vůbec tohleto jako nestíhám. No a to Nagano proběhlo takovým podobným způsobem, jako vím o tom. Prožívala jsem to, že jsem byla šťastná, ale není to, že bych to měla nějak jako vrytý, jako vzpomínku, jako že jsem prostě na to celý týden čekala, nebo tak. Jasně. Vím, že už tam bylo v té době tolik jako věcí, které jsem musela řešit. Že... Rok 1998, bylo vám tady kolem 20, to správně. No, něco míň, no, o kousíček míň. Takže si pamatujete, čím jste třeba žila v té době? No, já mám pocit, že jsem studovala a to studium konzervatoře je dost náročný, to je od rána do večera a do toho jsem dělala přibližně 3 filmy ročně v té době. Takže jako vím, práce, že... Práce. No, vím, že to byla práce. Mm-hmm. Tomáši, vybavíš si nějakou úplně nejmilejší vzpomínku z toho natáčení nebo nejzábavnější něco, co opravdu budeš vyprávět všem, když se tě zeptají na ten proces natáčení filmu Děti Nagana? No tak jako já jsem se natáčení užil celý, musím říct, ale nejvíc mě asi bavily scény takový ty noční, jak jsme tam jako, jak už tam všichni byli jako unavený. Mm-hmm. A jako, to tě bavilo? No jako mě bavilo na tom to, že jako tam všichni jako ty dospělí, že už tam jako byli hrozně unavení a to. A ty jsi byl plný energie. Já jsem tam jako s Johankou, že jsme byli plný energie, jak my jsme jako ještě je děti. Johanka je kdo? Johanka je Káťa, spoluhráčka. Mm-hmm. Spoluhráčka na tom hokeji v tom filmu. Ano. Jo. Řekni mi vlastně, a teda zpátky k mé otázce, ať neskáčeme, ten nejzajímavější moment tady není, protože všechno tě bavilo a nejvíc scény ve tmě. No tak jako ne úplně ve tmě, ale jako že jsme třeba, když jsme točili na ledě třeba, když jsme byli, jako když jsme točili sen, anebo když jsme točili ještě jako v podstatě u nás doma, jak tam byla Klárka a právě Johanka, že jsme tam jako točili scénu, jako když už mám jít spát a pak jako ona tam ještě přijde a pak se jako povídám a to. Mm-hmm. Jo, to byly takový ty intimní scény vlastně. Mm-hmm. No. Je to vaše oblíbené, Kláro? Jo, musím říct, že to byly moje moc oblíbené scény s Tomem, ale musím říct, že vlastně jedná se o rodinný film a určitě tam jsou právě dojemné humorné scénky a myslím, že vyznění toho filmu je spíš jako pozitivní. Mm-hmm. Ale my jsme i hráli to, co se odehrává někdy za těma zavřenýma dveřma. Je to normální, co doma znáte, že ta máma prostě na toho svého syna tlačí, aby dostal své povinnostem, on jim nedostává, takže pak dostane vlastně vynadáno a tak, takže my jsme tam řešili i nějaký takovýhle konfliktní věci a v tom mi právě přišlo, že ten film je takový upřímný, že opravdu každá rodina se v tom pozná. A tak to bylo moc hezký, no, partneřit s Tomem a se všema. Bylo to fakt krásný natáčení a celý film vznikal v Kutné Hoře a
tím, že ten štáb tam byl a bydlel, tak vždycky, když ten štáb odjede na nějakou dobu mimo tu Prahu a nikdo se tak jako nevrací domů, tak ty lidi se víc semknou a je to na tom znát i na té atmosféře. Takže ono to pak vypadá, jako kdyby jsme byli na nějakém letním táboře a točili film. A jak dlouho jste točili vlastně celkem? 25 dní, myslím, 25, že. No. Tak to je docela 25, 27. Zážitek. No. Tomáši, kdybys mi měl po svém převyprávět, o čem ten film je pro tebe? No tak on je to hlavně rodinný film, jak už říkala Klárka, ale ono to je v podstatě o klukovi, který se snaží dosáhnout svých snů, ale v podstatě mu to vůbec nejde, protože on je takový, když to takhle řeknu, tak on je prostě nešika, že on jako nic mu nejde, nemá dobrý známky, jako... Tak, to ale není úplně tvůj příběh. A on si trochu nevěří. No, ale on prostě jako neví, co má dělat. On jako je takovej... A jak jsi jako... do něj vžil? Protože ty hraješ hokej, hraješ i ve filmu, nebo jako herec a to je docela úspěšné dětství, si myslím, nebo samozřejmě nevidím, co všechno v tobě je a co všechno prožíváš, ale zkrátka asi jsi úspěšný mladý chlapec, tak mě zajímá, jak se vcítil do někoho, komu se jako nic nedaří, kdo je ztracený. No tak, nevím, já jsem to nějak, jako, protože já mám nějaký kamarády, jako který, ne, jako, že by se měl kamarády na šiky, tak vůbec neříkám, ale... Ale cítí se třeba. Jako, no, mám kamarády, který se tak cítí a jako to, tak já, jako, když jsou nějaký blízký kamarádi, tak jako já jako vím, jako, co dělají, nebo jako, proč si myslí, že jako, nic jim nejde a tak, takže já jsem to prostě zkusil. Takže kamarádi vlastně byli tvojí hereckou inspirací, dá se říct. No, v podstatě jo. Páro, a ta vaše role, maminky, tam jste taky nacházela něco, co třeba ve vašem životě úplně tak nemáte, neznáte a musíte se na to nacítit? Já mám pocit, že já jsem třeba si neměla možnost vyzkoušet zatím tuhletu rovinu, kdy jsem trošku ostřejší, třeba na to dítě. A že ho sprdnu prostě na dvě doby a vlastně tam musím být docela rázná a tvrdá. Mně se tato rovina a poloha strašně líbila, protože mám pocit, že ji znám právě i od nás, když jsem si to vybavila jako dětství, z dětství. A jinak vlastně ta moje poloha prochází především tím, že mám tohle syna Toma doma a žiju s partnerem, který má vlastně dítě ze svého prvního manželství a takhle žijeme spolu. Takže není to vlastně pro ten můj partner, pro Toma je vlastně jeho otčím a ty vztahy tam nefungují. Což si myslím, že je právě taky ta věc, kdy se třeba v tom i ty lidi poznají. A vlastně já jsem jakoby mezi takovýma mlýnskýma kamenama. Chci být férová k oběma. Zároveň chci, aby to doma fungovalo, ale ono to tam nefunguje. A ty lidi a ty postavy naše musí překonávat nějaký takovýhle překážky. Tom musí překonávat to, že mu to nejde a že se třeba nevěří i díky tomu otčímovi, který ho schazuje. Já se snažím vlastně, aby to nedělal, ale zároveň se zastávám i toho svého partnera, že nechci se třeba znovu rozcházet, rozvádět. Většinou ty lidi mají nějaké pohnutky a třeba i zůstávají v nějakých situacích, které jsou pro ně těžké a všichni je musíme překonat. A tím, že i ten vlastně, ta postava doma tady, co hraje Tom, něco překoná v tom filmu, tak ono se to odrazí i na těch ostatních postavách. Každý ho to změní. A já si myslím, že tohle to se hrozně moc děje v životě, že když člověk dokáže v sobě najít nějakou tu sílu, něco překonat, tak to ovlivní i to okolí. A v tom myslím, že bude to pozitivní vyznění toho filmu. A na to se těším. Takže to byl krásný scénář vlastně. A poslední věc, otázka na oba, proč by lidé měli jít do kina na děti na Gana? Tomáši. Tak já si myslím, že by na to měli jít lidi, protože jako je to inspirovaný právě tím rokem 1998 Naganem, což většina jako dospělých nebo jako ty, který teď jako nějak mají třeba desetiletý děti, že je to právě hlavně rodinný film, takže...
ať vyrazí všichni spolu do kina. Prostě už to je vlastně událost, která se nestává tak často. Kláro? Určitě, já si myslím to stejné, co říká Tom, že jednak rodiče můžou vzít svý děti a ukázat jim to naše slavné vítězství a ty zlatý hochy si tak připomenout a ten krásný moment, který byl určitě úžasný pro všechny tady v České republice. Ale že je to vlastně film, který, kdybych mohla trošičku naznačit, a jak já si tak přeju a doufám, aby to taky tak bylo, by se mohl přiblížit těm filmům, který třeba točila paní Poledňáková, jak dostat tatínka do polepšovny, jak vytrhnout verlibě stoličku. A to jsou pro mě filmy, které jsou úžasné, protože obsahují humor, jsou dojemný, ale zároveň jsou upřímný a pravdivý a každý je nějak zná, protože to každým způsobem trošku někdo jako doma prožívá takovéhle věci. Takže si myslím, že se v tom lidi poznají, takže jestli se chtějí zasmát, dojmout a zase najít v sobě nějaký takový pocit, jako, že je dobrý fandit a přát si, tak myslím, že ten film tohle to splní. Mm-hmm. Tak moc vám děkuju za to, že jste přišli, za pozvánku do kina. Děti na Gana budou v kinech od 22. února 2023. Mějte se krásně. Děkuju vám. Děkujeme. Děkujeme za pozvání, taky se mějte krásně. Díky moc a vám děkuju za pozornost. Mějte se dobře. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firem a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.